u vás? Co? Prosím za prominutí, pane. Slyš, už začal prosit kvůli tuzéru, který nedostane. Bílé taléřů, nosidlo blbé. Bať. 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 Něco se vám nelíbí, pane? Poslouchej, ňá somrčen. Já jsem neopustil svaté terra firma Yorkshire, abych tuhle tlačil tlachy s jakýmsi námořníčkem pochybné sexuální orientace. Nož, prohluché je mezi námi. Co je u vás, Totok? Vajíčko, pane. O, bezva, koukejte na chytrolína, chytil jackpot. Ty, Pepko, poslouchej, ňa, já nevyhodil těžkých 1999 liber, Na dřevo víme žádné plasty. abych strávil 14 nocí na takzvaném luxusním párníku a byl na mě otočený a ještě měl pisk nějaké orangután v námořnickém, co mu ani nesek. Něco s tím vajíčkem není v pořádku, pane? Poslouchej, ňa, kapitáne Iglo. Povím ti příběh. Bylo, nebylo, objednal jsem si vajíčko na měko. Bať, na měko, jako tvoj mozek. Bať. Je Totok na měko? Totok je Bobby Charlton. Ale já jsem kuchaře žádal o vajíčko na měko, pane. Ano. No tož tedy učiníme menší zkoušku, ja? 3minutová vajíčka. Mající mělkůnce tekoucí žloutek. Čiňte krok vpřed a to včil. IQ2. Bať, to je jediné luxusní parník, kde dostaneš vajíčko na měko, blbé jak číšník. Bať. Přejete si, abych vám přinesl jiné vajíčko, pane? Do pytle, vypadá to, že chce druhou příležitost. B to tak snadné, mohl jsem říct prezidentu Kennedymu, ať si veme brnění. Bať. Bať, tož, nandal si mu to. Přinesu vám jiné, pane. Neho být! Vezmi nohy na ramena, včil. Tož. Ty! Sem. Chill!